teďka má je, jestli víte, kdo teďka řídí podle těch kratelstvů. Kdo to ví? Přesně tak, je to Vašek Gris, ten, co jezdí na tom kole. Takže on mu to bylo hrozně líto, že nejezdí s náma, on jezdil furt na tom kole, on neměl prachy. Tak jsme mu půjčili čtyřkolku a začal před půl rokem jezdit čtyřkolku. A teďka už jezdí takhle, protože je to mladý kluk, ten vývoj je tam trošku rychlejší, když nemyslíte. Tak, vaše kry. A já už slyším stroje. Takže jde John. John a Michael. A pokusí se vás přesvědčit o tom, že opravdu na těch strojích mějí dobře. Michal Martinek. Jenom taková, dobře Johnny, jenom taková odbočka, jak jste viděli, jak teďka hodil tu držku na těch bruslích, tak on to trošku přilítnul, nečekal to a prorazil nám tu rampu dole toho bruslí, jo? Takže kluci, teďka to musí opravit. Takže to asi docela bolelo. No, ono vůbec ta historie našeho bruslaře je zajímavá. Minule říká na poslední vystoupení, hele, mě blbne přední kolečko na bruslí. A já mu říkám, tak se na to vykašli, to nemá cenu, prostě je to akorát bude nějaký problém. Ne, já to pro ty lidi chci udělat, tak skočil, zasekl jsem mu kolečko a zlomil si nohu. To je pravda. Bylo to na Slovensku. Johnny, vidíte jízda na nádrží. Když kluci jezdí tak na těch nádrží, tak jak jsem říkal, že musíte mít kontakt s tou zadní brzdou. Podíváte na kluky motocykly, tak pod spojkou, to je ta levá ruka z toho vláda, tak pod ní je ještě jedna páčka. Když se podíváte, tak to je druhá zadní brzda. Nebo počkej. To je proto, když právě mají nejvíc nebo nedosáhnou na noží zadní brzdu, tak použijou na tý ruce pod spojkou. Máme na chvíličku Michala Martinka, líbí se vám Michal? Je to profík, já jsem to jdu. A máme taky si to dobrá. Michal Martinek, samozřejmě povrch ještě zmrzlej. Zmrzlej ještě trošičku, ale... Už to už testovali ten povrch.